dva zlínské góly, dali je Tom Slončík a Vukadinovič. Takže z 0-1 na 2-1. A Mílo, ty jako velký fanoušek Zlína, to ty vy. Kromě finské ligy. Kromě, ano, ty máš Liverpool, finskou ligu a Zlín, že jo? Přesně tak, dělej to celý týden. Ale pozor, to je týden snů, protože Zlín neprohrál se Sláví a teď porazil Slovácko. Co? V té pozici, v které jsou, potřebují každý bod, tak od toho se můžou odpíchnout, ne? Jako neprohrát s těmito velkými nebo většími soupeři. Hele, já když budu dlouze přemýšlet, tak bych řekl, že jsou na dobré cestě. To mi stačí. To stačí, ne? To je takový chytrý. Tesat to. Já ti tady vysím na rtech. Je tu nějaký kameník? Jo? Ty mě zneskazíš, ne? Hele, jsou na dobrý cestě. No? Lidi se chytli, přijdou. Jako... No. Ale můžou přijít jenom na půlku té tribuny, ta druhá tam není. No, to říkal Láďa a my ho respektujeme. Ale měli podobný soupeře jako Karvina a ty hraje 3x0-3, zatímco Zlín udělal 4 body. Takže je vidět, že těžký soupeř neznamená, že automaticky prohraješ. A teď ještě budou hrát v Plzni, tam to můžou jako dotvořit tuhletu jízdu, pak hrajou s Baníkem, takže těžký soupeři a pak přijdou zase ale ty důležitější zápasy, takzvaně o 6 bodů. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.